Na svém posledním zasedání podpořili vsetínští zastupitelé stejně tak jako v loňském roce tzv. Participativní rozpočet města. Ten sami občané pojmenovali příznačně Vsetín podle nás. I letos umožní realizovat nejlepší nápad nebo nápady na zlepšení života ve městě přímo od lidí. Na letošek je vyhrazená v rozpočtu města částka 1 000 000 korun, tak jako v loni. Stav je takový, že vyhlašujeme teda nový ročník, můžou občané podávat další projekty. Zkušenosti z projekty přímo od občanů získala radnice v minulém roce, kdy program poprvé vyhlásila. Záměr navrhovatelů by měl splňovat několik podmínek, tak aby neztratil šanci na realizaci. Asi nejvíc zásadní věci, se kterou jsme se potkali, tak bylo opravdu to, že by to mělo být na pozemku města Vsetína, tak aby nedocházelo k tomu, že projekt nejde realizovat. Samozřejmě musíme se vejít do toho 1 000 000, mělo by to být užitečné pro občany a byli bychom rádi, což se teda i povedlo, aby to bylo v podstatě něco nového, něco, co zpříjemňuje lidem tady ten život, protože na opravy a údržbu máme peníze v jiném rozpočtu. Díky 1 000 000 korun z rozpočtu programu Vsetín podle nás se letos bude realizovat speciální hřiště, které bylo v minulém roce vyhlášeno jako vítězný projekt. Vyroste u vsetínského velkého splavu. U cyklostezky Bečva, tam by mělo vzniknout hřiště, které bude v hodnotě téměř 1 000 000 postaveno tak, aby vyhovovalo občanům, kteří mají různé handicapy, zejména je to pro autistické spektrum nebo pro autistického spektra. Své návrhy, které budou lidé na město posílat, je dobré konzultovat s koordinátorkou participativního rozpočtu na telefonním čísle 571 491 551 nebo na mailu tereza.barviková@mestovsetin.cz. O návrhu pak nakonec budou hlasovat sami vsetínští občané.